Vedle mě už se připravují burčáci a já přivítám prvního soutěžícího třetího bloku. Je jim Tomáš Chovanec, ročník 1988 ze Záhorovic. Člen folklorního souboru Světlovan z Bojkovic, je mistrem odborného výcviku a mezi jeho zájmy patří víno, zpěv, tanec, stavba domu a rodina. Má tady krásnou, malou, rozkošnou holčičku. Tomáš Chovanec. Keď jsem na tu vojnu, na ruku, Čardáš zahrad letám, kamarád.